Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Takzvaná prodloužená při tanečních je jednou ze společenských akcí většiny dospívajících. Mají zde možnost poprvé představit nejen svým rodičům, co se již naučili. Kurzy tance a společenské výchovy v Klatovech dospěly k prvním prodlouženým, proto jsme se na jednu z nich také vypravili. No a to první potlesk dále bude vystoupení muzy, který nám bude hrát celý večer. Oni nám budou hrát a my jim do toho budeme tančit. V prvé hodině my, tady co jste na tanečním sále, na parketě, no a od druhé hodiny se k nám můžete přidat i ostatní a vyzkoušet si vaše zase kroky, které jste se někde naučili, anebo možná i dneska se naučíte nějaké ty kroky. My se nacházíme na první prodloužené druhého kurzu, protože opět Městské kulturní středisko připravili dva kurzy, první a druhý. První kurz měl minulý týden, druhý kurz má tento týden prodlouženou. No a na té naší první prodloužené umíme 6 tanců. Známe vals, slow fox, tango, quickstep a k tomu latinskoamerické čaču rumbu jive. Teď zrovna jsme dotančili prvou hodinu, tak jsme se naučili další taneček a to bylo blues. No a čeká nás, myslím si, večer plný pohody, tance, zábavy, budeme soutěžit různě. Takže kdo není dneska na prodloužené, přijďte určitě na druhou prodlouženou, která bude asi tak za 14 dní. Během večera se mohli přítomní nechat zvěčnit u fotostěny a uchovat si tak vzpomínku na tento večer. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.